Jazdíme mestom, jazdíme all night. S tebou nie som low, baby, s tebou som high. Roztrhala si aj to posledné, čo som mal. Spálila dobre a zbúrala chrám. Potom sa pýtaš, ako sa mám. Zničený city, zlomený srdce. Krv ve mne hoří, sem z toho zdrcen. Láska už zmizela, kdo mi ji vráti. Mám za na tom vítra, keď mi skupy zachraňují, když umírám, víš, já bez tebe umírám. Nízový vztah, držíš mě jako v řetězech, zkoušel jsem volat, ale ty to nebereš, jenom si čekala, až se to celý posere. Noc mám můzra, respect plus, musta se dotýkaj ústa, noce se dotýkaj jako. Oni chtěli by to, nemůžou to mít, oni chtěli by to, chtěli by to, nemůžou to mít. Proto tančím, abych žil. Proto tančím, i když ubýváme sil. Slzy v očích, hlavy kolotoč. Ptá se co, jak, kdy a proč. Zlomený srdce a nepsal si to. Nesmím nenávidět, mohla smím milovat. Spíš radši nenávidět, lásky můžeš litovat. Dobre mo. Hraje sa na niekoho. Dobre mo. Milovat, zároveň nenávidět, tenhle pocit až moc dobře znám. Nech mě bejt, nech mě bejt, chci mít na chvíli klid. Nech mě bejt, nech mě bejt, nech mě bejt. Smejím se, keď moje srdce plače, moja duša mrzne, prosím, daj mi hoď z tej flaše. Nech sú tie farby trochu jasnejší. Твоя стекло золотитая, твоя небожерная. Oh.
hodinu 28. Ale ešte pol hodinu vydržíš. Nie. Tak pol hodinu vydržíš. Tu chod chodí. Ježiši Maria. Dáme si niečo na pitie. Thank you.
Ale si to odsúť, čo je drasáto, čo má zahrada. Nevíš, že ide? Neviem, kde ide.
Thank you.
tomu, že jim není na
Vabbè. Nie wiem, ja sam ten ciąg nie wiem, a ja pani powiem. Nie, tylko pokazałam. Tak, gdzie? Hej, gdzie? Chodź, Wiki, to. Co? A, co? Doma, dobra.